Tady nemáš vůbec stát, ty vole! Co je? Tady nemáš vůbec stát, kurva! Tady nemáš vůbec stát, to je zastávka! Proč? Ty seš piča, ty vole! Tebe čurák neviděl! Poser se ty zmrde, ty vole! Proč? Ne! Tak jo, no. Tady první 14, prosím vás, mám problém na zastávce Nové Sady u kostela. Pán tady blokuje zastávku, mlátí mi do autobusu, je drzý. Pošlete sem, prosím vás, hlídku, já tady stojím, jo? Protože mi mlátí do autobusu a asi se chtěla i porvat, já nevím. Tečel na hřbitov. Příjem.